Pane Vatele, jaké jsou vaše dojmy z tohoto remizového zápasu se Slaví? Tak dojmy. Chtěli jsme Slaví vzdorovat takovým tím aktivním pressingem, napadáním. Myslím, že to se nám dařilo, že ta první půle z naší strany byla taková aktivní, bylo to nahoru dolů. V druhé půli dvě šance Slávy, dvě šance my, takže myslím, že ta remiza je zasloužená. Ve druhém poločase jste vlastně hráli 45 minut proti 10. Nečekal jste víc pohybu, víc aktivity, víc kreativity směrem dopředu od vašich spoluhráčů, od vašich svěřenců? Tak Slávia změnila způsob hry, trošku se zatáhla, to bylo pro nás trošku složitější dostávat se do té takové kompaktní obrany, ale hlavně my jsme si museli pořád dávat pozor na to, protože hrozený breakama jsou nebezpečí jeden na jednýho, takže to jsem hráče nabádal, hrajte vzadu na nulu a měli jsme tam dvě takové šance, to Slávia taky, tak to už je potom o jedné šanci, o tým, jestli využijete nebo ne. Kde byly ty chyby, když se Slávia dostala o 10 do těch svých šancí? Tak samozřejmě mají kvalitu, umí udělat přečištění na straně, umí tam obejít jeden na jednoho a jsou velice silní na míči, takže je to Slávy, je to špičkové mužstvo a zaslouženě hraje tam Ligu mistrů. Neřekl si Aleš Mandous s výkonem o větší vytížení? Tak určitě, samozřejmě, já už jsem to říkal před zápasem, máme tam dva kvalitní golmany, momentálně Buchta je zraněný a ten tak se nám s ním podařilo. Díky za rozhovor. Děkuji.